Dobrý den, tady je Jana z ilearncheck.com a udělala jsem pro vás videa, nebo spíš audia, se kterými můžete trénovat výslovnost. Je to pro ty z vás, kteří mají knihu Mluvme česky. Totiž není to jedna kniha, jsou to tři knihy. A myslím, že jsou moc dobré. Jedna kniha se jmenuje Čítanka, ale bohužel nemá audio. A proto pro vás čtu texty z knihy, abyste mohli poslouchat a správně číst. Přeju vám hodně štěstí. Angličan. Angličanka. Čech. Češka. Francouz. Francouzka. Holanďan. Holanďanka. Ital. Italka. Maďar. Maďarka. Němec. Němka. Polák. Polka. Rakušan. Rakušanka. Rumun. Rumunka. Rus. Ruska. Slovák. Slovenka. Španěl. Španělka. Turek. Turkyně. Ukrajinec. Ukrajinka.